Takže jo, ahoj všichni. Tohle bude moje úplně první video tady na YouTube kanále. Proč jsem se rozhodl natáčet? Úplně z jednoduchého důvodu. Je to moje komfortní zóna. Já jsem sice extrovertní člověk a nedělá mi problém přijít mezi cizí lidi, začít se tam s někým bavit, nebo když je za kamerou nějaký člověk a já vidím ten vlastně nějakým způsobem ten fyzický oční kontakt a tak podobně. Ale co je mimo komfortní zónu, mimo moji komfortní zónu, tak je to, že právě teďka mluvím na černou čočku, která se na mě dívá jako na blázna. V mojí hlavě se přemítá spousta myšlenek, ale to je teďka vedlejší, takže jo, nějakým způsobem to budu chtít jako zbořit, tuhle komfortní zónu s tím, že mluvím teďka momentálně se svým telefonem, ale to je vlastně ta hlavní pointa. Další pointa je to, že většinu života nebo spousta z nás může čekat na nějaký dokonalý okamžik, bude čekat a říkat si, jo, ten lepší moment přijde, on nepřijde a my to racionálně víme téměř asi všichni. To znamená, že prostě jsem vzal mikrofon, prostě jsem vzal telefon, zmáčkl jsem spoušť a natáčím. To znamená, bude si někdo možná říkat, že to nedává smysl, mně to smysl dává, a mým hlavním cílem je, že pokud by jednomu člověku, to, co tady budu sdílet, tak pokud by jednomu člověku to pomohlo a nějakým způsobem změnilo život, tak mi to bude dávat mega smysl. Protože o tom to přeci je. Úplně ve zkratce, abyste samozřejmě i taky věděli nějakým způsobem, kdo jsem, co jsem a tak dále, tak se jmenuji Tomáš, je mi 26, brzo 27 let. Živím se jako trenér a masér, to znamená, že tenhle content nebude čistě jenom třeba o mojí práci a tak dále. Samozřejmě můžu sem sdílet nějaký poznatky, typy z praxe a tak dále, ale vlastně bude to i o práci s hlavou, protože samozřejmě trenéřina není jenom o tom fyzickém světě, ale je o tom mentálním, psychickým, emočním, protože samozřejmě s klienty, s kterými trávím vlastně spoustu času ve fitku a trénujeme spolu, tak spolu řešíme i jiné věci, než jenom to fyzično. To znamená, řekl bych, že bych měl jako co předat. A jak jsem řekl na začátku, nebo respektive před chvilkou, pokud by to změnilo život jednomu člověku, tak mi to bude dávat mega smysl. Takže to je na úvodní video všechno. Jsem zvědavej, vlastně jaký videa mě napadnou, jaký témata mě napadnou, co tady budeme rozebírat. Kdyby vás cokoliv zajímalo, tak se určitě ptejte a jsem otevřený všem dotazům a věřím, že vlastně video od videa to bude lepší a lepší, protože byť nejsem nervózní, tak říkám, je to pro mě zvláštní a vůbec nevím, jak to bude vypadat, ale je mi to úplně jedno, protože autenticita především. Takže ať se daří a mějte se hezky. Ahoj. Ještě taková vsuvka na závěr, a pak jakmile jsem se otočil, tak jsem si uvědomil, že tady je relativně trochu nepořádek, to znamená, bude to vidět i na záběrech, ale jak jsem řekl, autenticita především, takže na první video jsem to mohl asi trošku vylepšit, ale co už. Takže čus.